Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítala v našem showroomu sedacích souprav Montero na Starém Vransku na Vysočině. Právě stojím u sedací soupravy Dory S. S z toho důvodu, že se jedná o látkovou verzi sedací soupravy. V nabídce a i na našem showroomu máme vystavenou i verzi koženou, čímž je Dory L. Tato sedací souprava má jednoduché sedáky, které doplňuje její prošití právě v zádových opěrkách. Podhlavníky volím takzvané autopodhlavníky. Sám nebo sama si řeknu na místa, kde je chci mít a kde zase ne. Zvolit si můžete z podhlavníku klasického, anebo potom zvolit podhlavník premium. Je důležité zvážit dva faktory, který se mi více líbí vzhledově a který je mi více pohodlný. Potom si vyberu. Sedací soupravu Dory S je možné konfigurovat do různých tvarů a rozměrů dle vašeho přání, což znamená, že my tu máme verzi do tvaru U, ale tak to být nemusí. Mohu si zvolit variantu tvaru L či pouze rovnou sedací soupravu. Opravdu si volím tu sedací soupravu tak, jak chci já, což znamená, může být například z obou dvou stran uzavřená područkou. Mohu ale volit verzi s volným ukončením a například v tom volném ukončení mohu mít úložný prostor. Úložný prostor se nabízí i v kanapy. U této sedací soupravy u nás na prodejně úložný prostor vystavený nemáme, a to z toho důvodu, že se jedná o motorově výsuvné kanape. Sedací souprava Dory S nabízí i motorově výsuvnou podnož. Ta nám zaručí 100% prostor pro naši relaxaci. Sedací souprava Dory S nabízí taktéž funkci lůžka, čímže funkce lůžka pro příležitostní spaní. Lůžko jednoduše vysunu a mohu se tam natáhnout i třeba večer u televize. Sedací souprava Dory S má výšku sedu zde u nás v showroomu 46 cm. Pokud jsem ale vyššího vzrůstu, mohu si jednoduše nechat vyrobit sedací soupravu s výškou sedu o 49 cm. Tato sedací souprava je u nás vystavena v měkké tuhosti. Mohu si ale vybírat ze třech tuhostí sedu, což je měkká tuhost, tuhost sedu tvrdá, anebo potom sezení box spring. Box spring nám dále vyvýší výšku sedu o další 2 cm, a to z toho důvodu, že je do konstrukce přidáno takzvané taštičkové jádro. Tuho sezení box spring je jedním z nejkvalitnějších sezení. U měkkého sedu mám pružiny na ležato, naopak u sedu tvrdého zase bonelová péra. Konstrukce je vždy z masivního bukového dřeva, potom je zmíněné pružinové jádro a na tom studená pěna. Co stojí za zmínku u této sedací soupravy, je i její provedení rohu, které je zde kulaté. Na přání zákazníka může ale i být roh do pravého úhlu. Kulaté rohy mají výhodu tu, že já si mohu krásně do rohu sednout a nikomu neberu prostor svojí postavou. Kulaté rohy nabízí i funkci relaxu, což znamená, že já si mohu roh jednoduše sklopit a v sedací soupravě se pohodlně uvelebit. Sedací souprava Dory S dále nabízí jak kovové, tak dřevěné, což zde můžete vidět nožičky. Sedací soupravu máme zde vystavenou v látce Amira Mousse, ale u nás v showroomu na Starém Vransku můžete i vidět další vzorníky látek, ze kterých se tato sedací souprava může nechat vyrobit. Na našich internetových stránkách si můžete rezervovat vaši schůzku a náš profesionálně vyškolený personál se vám zde bude na 100% věnovat a já pevně věřím, že právě u nás si najdete tu vaši vysněnou sedací soupravu.